Dámy a pánové, dovolte mi, abych vám představil neuvěřitelně zajímavou hru jménem Prosperous Universe. A v téhle hře budeme vytvářet mou vlastní společnost. A bude to neuvěřitelně zajímavé, protože máme k dispozici celý vesmír. Tady tyhle tečky, dámy a pánové, jsou hvězdy. A každá hvězda má nějaký ten svůj vlastní systém. Vše se ale odehrává pouze ve vašem prohlížeči. Hru můžete hrát úplně zdarma. A když mi vývojáři napsali: "Hej, Steraku, ty internetová bestie, my ti chceme zaplatit, zahraj si tuhle hru," tak já úplně ano, protože tuhle hru už jsem hrával kdysi dávno, tehda to byla ještě taková předběžná early fáze, teď už je to mnohem propracovanější a my se teda podíváme na to, co je hra Prosperous Universe. A budeme začínat úplně od začátku, protože tahle hra je velmi, velmi komplexní, dalo by se říct i dost matoucí a já vás nechci zmást, proto budeme začínat tak trošku společně a budeme se učit, co znamená, tak trošku se omlouvám, pokud řeknu nějakou blbost nebo ukážu něco, co není úplně pravda, ale učíme se tady společně. Takže jenom na začátek chci uvést, tohle video je sponzorované, vývojáři zaplatili tučnou sumu, abych si tohle zahrál, ale tohle je to nejlepší sponzorované video, dámy a pánové, to je to na tu hru, kterou bych si zahrál stejně. A oni mi za to zaplatili. Ale to jim neříkejte, protože mi to nedají. Dámy a pánové, my se aktuálně nacházíme na planetě, která se jmenuje Daikoku. Jo? Dobré jméno, co? No a tato planeta, respektive tento systém má v sobě, podívejte se na to, planetu, která se jmenuje Proxion. My se budeme pohybovat v rámci celé hry, v rámci těchto tabulek. A já věřím, že to je něco, co pro spoustu lidí není zajímavé. Já tabulky miluju. Já jsem se nedávno dozvěděl, že existuje šampionát v Excelu a byl jsem nadšenější, než jsem ochotný přiznat. Nicméně podíváme se na to na moji planetu. Co znamená, tady tyhle okýnka si můžeme upravovat, jak chceme. Co my uděláme, je, že se podíváme na planetu, necháme si vypsat informace o planetě a moje planeta, já jsem si ji skopíroval, je UV796B. Tahle planeta, dámy a pánové, je moje. Co já tady udělám, je, že si... Já jsem tady úplně nechtěl udělat. Chtěl jsem dělat tohle, abychom si ten buffer přesunuli sem, abychom tady měli neustále A víte co, já tohle zavřu, tohle se mi vůbec nelíbí. Takže tohle je moje planeta, která se jmenuje Proxion. Tato planeta aktuálně můžete vidět, jako má gravitaci, teplotu, tlak, úplně všecko. A dokonce, jak vypadá. Ve finále bychom tady mohli najít i moji základnu, která je přímo zde. A vidíte, že tady je Chamber of Global Commerce Daikoku Proxion. A možná bychom mohli se dozvědět, kdo to tady vlastní, nevím, asi já. Důležité je, že tohle je moje planetka. No a já samozřejmě se můžu trošičku rozšiřovat, naše společnost nebude nějaká, nebudou to nějací přídělové, co tady budou čourané na planetce. Ne, my budeme masivní multikorporální záležitost. Možná. Protože co je zajímavé na téhle hře, je, že se hraje v reálném čase. A to je neuvěřitelně fajn, protože já osobně tohle mám velmi rád. Jako já bych osobně uvítal, kdyby to bylo dvakrát rychlejší, jo, minimálně. Ale to je jedno. Mám rád tu integraci s reálným časem, mám rád, když to nedá zrychlovat. Co je důležité, že v tenhle moment, když se podíváme na naši základnu, tak tady máme několik věcí. Tady tohle tlačítko BS nám řekne naši základnu. A my se tady můžeme podívat, co ta moje základna vlastně dělá, jak to vlastně vypadá. Aktuálně tady máme celkem 200 pionýrů, co jsou ti nejzákladnější šupáci, kteří prostě dělají tu nejpotřebnější práci. A potřebujeme jich 140. V rámci toho, co tady máme postaveno, můžete vidět, že tady máme core module, který je v podstatě takový základní, který nám poskytuje život na naší planetě. Pak tady máme Habitat, který nám dává možnost až pro 100 pionýrů. No a následně tady máme něco, kde produkujeme věci. A já jsem si vybral jeden z základních balíčků toho, co já budu dělat. Nejsem těžář, nejsem nic jiného. Já jsem vytvářeč karbonu. No jo, ne kartonu, karbonu. A tenhle karbon, dámy a pánové, produkujeme dost zajímavě, protože když se aktuálně podíváme na moje budovy, tak tady mám farmu, která v tenhle moment, vzhledem k tomu, že ta planeta je velmi v pohodě, gravitace v cajku a je tady atmosféra, oxygen, všecko dobrý, tak máme možnost produkovat nějakou úrodu. A v tenhle moment vytváříme v podstatě jakoukoliv úrodu, je mi to úplně jedno, něco vytváříme. Ale co je zajímavější, dámy a pánové, že pak vezmeme tady tuhle úrodu, dáme do incineratoru nebo nějakého paliče, tam to všechno zhoří a vytvoříme ten karbon. A tohle je můj job, tohle je moje práce, takhle se živím tady v tomto systému. Když se podíváme aktuálně na produkci, tak tady to dokonce můžeme vidět, že máme aktuálně 6 orderů, budeme trvat 21 hodiny, se dodělá a získáme z toho BEA. Co jsou BEA, se ptáte? BEA jsou nějaké fazole. Je to protein rich beans, jsou to prostě nějaké fazolky, které nám za, kolik to bylo, 21 hodin vyrostou a my budeme mít fazolky, což je úplně skvělý, protože pak můžou jít do toho incinerátoru, kde se budou incinerát a já budu mít karbon. A pak tenhle karbon můžeme poslat dál a můžeme vytvářet další věci, neuvěřitelně zajímavé. Nicméně, dámy a pánové, já před váma teďka postavím problém. Teď, dámy a pánové, problém spočívá v tom, že když se podíváme na tu produkci, tak ano, fazolky vyžadují něco, jo? Vyžadujou, když se aktuálně podíváme, počkej, můžu dát New Order a podíváme se, jak to tady vypadá. Dějte se, celkem chaotické, že jo? Nicméně, co je pro nás teďka důležité, že pomocí vody vytvoříme fazolky a bude nám to trvat 7 hodin. My si můžeme vybrat, kolik toho chceme objednat, teda nám to připočítá, že to bude trvat 3 dny a tak dále. Co je pro nás tenhle moment důležité, že my nemáme jak produkovat vodu, ale jsme na planetě Proxion, který má vodu. Má vodu v tekuté podobě, což by nám mělo být OK. Nicméně,
Já potřebuju tu vodu nějak vyextrahovat, brčkem rukama to dělat nebudu, potřebujeme postavit. Takže, dáme si stavení, ale narazíme na velký problém, dámy a pánové, a to je, že bychom si mohli podívat na rig, který nám extrahuje resources. Chybí nám 10 tady těchto věcí, MCG, což je Mineral Constructional Granulát, který se vyrábí, zase dělá nějaký jiný hráč. Ten máme, ale nemám pse. A když nemám pse, tak je to problém, protože takhle hádám, že bychom mohli získávat vodu. A tím pádem potřebujeme se najít pse, neboli základní strukturální elementy, abychom mohli postavit to, co potřebujeme. Problém je v tom, že aktuálně se nacházíme v tomhle systému Daikoku a nejbližší tradovací stanice je tady, v Bentenu. A Benten je celkem daleko, bude nám trvat dlouho se tam dostat, ale to nevadí, proto se musíme trošičku více naplánovat. Máme tady aktuálně totiž flotilu, která je připravena na cestu a my ji teda definitivně budeme využívat. Budeme potřebovat celkem 10 tady těchto pse, takže já si kliknu přímo sem a podíváme se, co bychom si tady mohli koupit, jo? Já tam mám bordel. Já si s dovolením vypnu chat, já jsem ho vypl záměrně z toho důvodu, aby nám tady nikdo nespamoval. Jenom si to tady trošku uspořádáme. Dáme si to na půl a švihnu to sem. Co znamená, přímo tady, dámy a pánové, já bych v Bentenu si chtěl koupit teda ty moje BSE, co znamená Basic Building System Material. Takže podíváme se na to, tyhle základní strukturální elementy vidíme, že jsou Construction Prefab, takže mrkneme tady, jenom dámy a pánové, se mrkněte, kolik toho tady je, jo. Co znamená, tohle jsou Construction Parts a podívejte se, jo, Air Scrubber, dekorativní elementy, Floating Tank, bože. Co znamená, my chceme Prefabs? A mělo by to být teda to BSE, což je tady tohle základní strukturální elementy, které stojí 894 za kus. Takhle to někdo prodává. Kdybychom si našli jiný systém, kde se jiný traduje, a já popravdě řečeno nevím, jestli bych tady něco takového našel, tak bychom našli zase cenu, která je jiná. Co znamená, když se podíváme tady a mrkneme se na prefabs, tak se podíváme na BSE a tady to stojí 591, jo? Co znamená, pokud bych byl šikulka, tak prostě vyšlu flotilu, která poletí sem, nakoupí to tady ve velkém a přesune to tady a bude veselo a budu prodávat se ziskem. Jenomže to bych chtělo velké lodě, které nemám, to je teďka úplně jedno. Důležité je, že to bude kupovat za tady těch 894, to znamená, že nám cena nám ještě vzrostla, není to dobré, ale my si to teda vytradujeme. Budeme jich potřebovat 10, takže si koupíme přesně 10, to má, dáme si trade. Kolik jich chci? 10. No a teďka za kolik si to chci koupit? Samozřejmě, když ta cena je napsána na 894 a já řeknu 894 za to a platím, tak mi to teďka někdo hnedka koupí. Ale když to dám za níž, no tak pochopitelně to bude trošku déle trvat. Tady vidíme, že aktuálně je tady byt, který je až na 776 a supply demand. Já to pro účely videa, dáme a pánové, koupím teďka rovnou za 895 a co znamená, že bude stát 8000 cis. Já mám v rámci liquidu nějakých 40 000, takže koupíme. Tada! A máme nakoupeno! Nicméně to není vše. Teď to mám nakoupeno, ale je to úplně v jiném systému. Koukejte, jak je to daleko. Tam se musíme nejdříve dostat. Nicméně, když už budeme nakupovat, tak uděláme pár věcí a to je zamyslíme se nad tím, co bychom mohli koupit dál. Dějte se na to. Pionýři mají satisfakci 79%. Co to je? Já se ptám, dámy a pánové, co to je? Pojďme se na workforce a vidíme, že v rámci toho, aby oni mohli pracovat dobře, tady ti nejvyšší šupáci, tak potřebujou vodu, nějaké jídlo, overalls, oblečky, ale potom potřebujou nějaké chrániče do těch oblečků a potom nějaké kafánko. Potřebuju kafánko, když nebudu mít kafe, nebudu pracovat a proto pracuju s nižší efektivitou. Co znamená, vzhledem k tomu, že se pohybujeme v rámci hodin na výrobu, tak bychom chtěli tu efektivitu dát hodně vysoko. A co my teďka uděláme, je, že si teda půjdeme nakoupit i tyhle další věci. Co znamená, třeba nakoupíme si tady padded work overall, což si myslím, že by nebylo úplně od věci. Takže se podíváme v rámci, tohle bude luxury a myslím, že by to mělo. Ano, je tady work overall a vidíte, že cena dropla, je toho tady dost. Co znamená, že ono to bude žrát 0,5 za den, za jeden reál. Den, jo? Co znamená, já myslím, že když koupíme tak 5-10, tak to bude úplně v pohodě. Co znamená, dáme si trade, řekneme, že já bych si chtěl koupit, řekneme 10 a nabídneme za to tu cenu, kterou oni nabízí, ono to stojí doslova jako nic, takže to koupíme a mělo by to být OK, tada! A v tenhle moment, já jsem tu kafeinovou infuzi už koupil, takže je to úplně v cajku. Tady můžeme vidět, že jsem si nakoupil celkem 10 tady těchto community, strukturálních elementů, pak tady máme ty kafeiny. A pak tady máme tady tyhle věci. Tyhle jsou teda hotové, tohle jsem tady placenul, ještě mi to nikdo neprodal, můžeme to smazat, ale to dělat nebudeme. No a teďka si musíme jít vyzvednout, dámy a pánové, musíme si to jít vyzvednout, no jinak nám to tam nikdo neto. Co můžeme udělat ještě jednu věc a to je, že se podíváme na to, jak je to velké.
Můžeme se třeba podívat na ty, na to kafe, které jsem si koupil, to už je Filt, a někdo mi teda prodal 10 kávičky a prodal mi to nějaký Drastic Manufacturing, skvělý, hodně dobrý, a mě by zajímalo, jak moc je to velké. V rámci kávy to má 0,1 metr krychlový, jo, což znamená, to je celkem dost na to, že to je kafe, to je velká káva. Ale to by nám mělo stačit, protože my tady máme flotilu, kterou my můžeme vyslat. Tady tato je stationary, jak vidíte, je aktuálně u Daikoku Proxionu, což je teda moje základní loď. A když se podíváme na cargo, tak oni mají 500 metrů krychlových a následně 500 tun. Což by mělo být bohatě, bohatě dost. Já dokonce uvažuju, že toho koupíme víc, ale to je teďka jedno. To znamená, my teďka uděláme, dámy a pánové, jednu věc a půjdeme si vyzvednout ty věci. Já vím, že ty basic materiály ještě nemáme nakoupené, ale to nevadí. Teďka uděláme jednu věc a řekneme, hej, fly, podívej se na to. To je moje lodička, nemáme ani fotku. To je jedno. Dáme si fly a my teda víme, že kam chceme letět. No, bude to Benten. Benten a půjdeme do té stanice, ne do žádných planet, které tam mají, do té stanice, což je ta základní tradovací stanice, to vidíte přímo tady. A chceme přistát na povrchu, pochopitelně, jinak to ani nepůjde. A teďka přijde taková zajímavá část, protože vaše lodě mají inventář, mají váhu, ale máme tady fuel usage a máme tady reactor usage. A jestli to teda chápu správně, tak tohle jsou dva způsoby toho cestování, kdy celkově tady to, co mi to dole ukazuje, je jak dlouho mi to bude trvat. Co znamená, v první řadě se dostáváme na orbitu Daikoku Proxionu a to mi bude trvat 5 minut. Což je celkem v pohodě. To je v pohodě. Pak jakmile zaokrouhlíme naše orbitu, tak to bude úplně super. Poletíme do Bentenu a přistávat budeme 3 hodiny. Takhle nějak to funguje. No a já můžu teďka říct, hej, to je prostě strašně moc. Se bude to teda 8 hodin 12 minut, no to se pobliju, než se to stane. To znamená, že já můžu přidat palivo, dáme třeba, já nevím, pláseme to tady a už to trvá jen 4 hodiny. Já můžu dát maximum, ale v ten moment by nám nezbylo palivo na cestu zpět, což není úplně optimální. Co znamená, že ono najít takovou tu správnou cestu třeba 5.25, jo, 7 hodin, nějakých, já nevím, 5.11, to je úplně v pohodě. A v rámci toho reaktoru to ještě můžeme měnit. Jestli se nepletu, tak ten reaktor využívá, mění spíše ten, tu cestu, která je mezi planetami. Ano, vidíte, že tady, že tahle cesta na Benten mezi jednotlivými hvězdami nám bude trvat rozdílný čas. Teďka máme 3.16, teď to stáhnu, je to 3.27, je to 2.30. Samozřejmě, čím více paliva použijeme, tím to bude rychlejší, ale vzhledem k tomu, že už je teďka celkem večer a mě se chce spinkat, tak v tenhle moment je mi jedno, jak dlouho to bude trvat, takže můžeme klidně použít trošku více, trošku méně paliva, ať neplýtváme zbytečně hodně. Já budu stávat za takových, já nevím, možná 8 hodin. Takže tady klidně, ať to má těch 8 a je to v pohodě. No a já teďka řeknu start. Chceš tam letět? Bude to trvat 7 hodin. Jsi si jistý? Jsem si jistý, jsem si velmi jistý. A teď, dámy a pánové, lodičky vyletěly. Ale vzhledem v rámci toho, že jsme aktuálně na YouTube, tak se vůbec nemusíme bát. Vy nebudete muset čekat 8 hodin, já udělám jenom takové drobné. To byla rychlovka, no ne? Já jsem se samozřejmě, jsem krásně vyspal, pokud vás to zajímá. Co znamená, v tenhle moment, dámy a pánové, naše lodě dorazily tam, kam mají, já jsem nakonec vyslal teda úplně obě. A co teďka aktuálně vidíte, Benten Station a na orbitě, což je úplně fantastická záležitost, protože v tento moment, počkám, my jsme si možná mohli, bychom se podívat na systémovou mapu, ano, a někde tady se prostě u toho Bentenu nachází, je to všecko v pohodě. Co my teďka můžeme udělat, je naložit si tady tuhle srandu a samozřejmě toho nebude dostatečně, aby jsme naložili obě lodě, ale když se podíváme na kontrakty, tak tady vidíme, že máme všechny hotové. Koupil jsem si teda ty kávu, oblečení a ještě něco, už jsem zapomněl, co to bylo. Jo, ty stavební materiály. Takže můžeme se mrknout a tady mi to ukazuje, že opravdu máme hotovo, to jsou ty strukturální elementy. Já dám fulfill, tada a hotovo. A dáme si fulfill, tada a hotovo. A máme to úplně naprosto nádherně. Když se podíváme na cargo mojí lodičky, tak tady vidíme, že všechny ty věci, které jsme si koupili, jsou tady. Máme to, dokázali jsme to, je to neuvěřitelné, ale skutečně to tak je a nezabírá to nic. Takže já teďka, dámy a pánové, navrhu, vzhledem k tomu, že ta cesta sem trvá fakt moc dlouho, tak pojďme nakoupit ještě pár dalších věcí. Co znamená, když se podíváme na naši domovskou planetu v rámci produkce, tak vidíme, že jsme vytvořili fazole, vytvořili jsme 6 za 5 hodin. Co je skvělý, je, že tohle jde absolutně krásně. Problém je v tom, že ten incinerátor to pálí brutálně pomalu, ale úplně brutálně pomalu. Co znamená, kdybychom si chtěli udělat nový order a řekněme si, hej, dobře, tady máme málo pionýrů, tak on udělá 4 za 1 den a 18 hodin. Za 1 den a 18 hodin, to je strašně hodně. To znamená, já navrhuji postavit další incinerátor, aby jsme celou tuhle proceduru urychlili a vytvářili trošku více karbonu, jinak tady umřeme na věk, ne na nic jiného. Takže dáme si construct, podíváme si resources a mrkneme se teda, pardon, podíváme se na to, kdybychom se postavili teda nový incinerátor a potřebujeme teda jenom BSE další. To znamená, hele, když už jsme tady, tak pojďme to nakoupit, no ne?
Já teda řeknu, že bych si dal, já budu potřebovat, počkej, my to chceme dát do toho L-ka, ne do K-čka, ať to pak nemusíme přehazovat. Chceme kvantitu, já si koupím třeba, já nevím, 10? To bude v pohodě a můj price limit, tady máme cenu average nějakých těch, no. Když si teda dáme za 900, koupí se to úplně hnedka? Budeme mít úplně naprosto ready, podíváme se teda na naše kontrakty. Ano, koupili jsme 4 a na ty další možná budeme muset chviličku počkat. Takže možná tady ještě chvíli počkáme a necháme tu druhou loď, aby to sebrala. Uvidíme, uvidíme. Ale tohle je teda OK. A já jsem teda říkal, že bychom si chtěli postavit ten další extraktor, no a my bychom měli začít zvažovat, jak naložíme s tohle naší srandou dál. Co bychom mohli postavit dále? Já myslím, že nám dojdou pionýři, to bude ten problém, protože oni aktuálně nebudou mít dost lidí. To znamená, tenhle další habitat by byl OK. Jakmile nakoupíme těchhle 10, to by myslím, že by mělo být úplně OK. Co znamená, postavíme další housing, ten můžeme postavit rovnou, máme veškeré materiály, ale teďka vidíme, že na další věci to bude trošku problematičtější a teď musíme teda čeknout, jestli máme všechny tyhle věci. A třeba nám chybí nám MCG, minerální konstruktuální granulát, no tak to nepřipadá v úvahu, takže si musíme koupit minerální konstruktuální granulát. Což je konstrukční materiál, dobrá tedy. Kruci, tohle je fajn, to je takový divný travian, ale já mám, jako musím říct, že to má svůj styl. To znamená, podíváme se přímo sem, podíváme se tady, ne, tady ne. Já to mám vlastně tady otevřené, konstrukční materiály, kde pak to máme a potřebujeme MCG. Že jo, tohle je ono, stojí to nic, to je prostě nějaký štěrk, kterého nikdo nikoho nezajímá. Takže tohle si určitě koupíme, dáme si to teda do, tohle si dáme do toho L, budeme počítat s tím, že to je L, a koupíme si toho, hele, já nevím, tak 500. A cenu dáme teda těch 17 a bude nás to stát 8500, což je jako, myslím si, že úplně v pohodě. A máme nakoupeno, naprostá nádhera, máme teda ty, já jsem musel ještě trošku zvýšit cenu. Já možná to tak udělám, že i tu další nabídku vlastně zruším, protože tohle teda hotovo a tyhle materiály mi nikdo nechce koupit, co znamená, já si ty materiály koupím ještě jednou. My jsou celkem drahé, tohle kdo bude vyrábět, tak ten bude velmi šikovný, co znamená, dáme tu vyšší cenu a chceme si jich koupit třeba těch 10 dalších. Tak, naprostá nádhera, máme teda tady, co znamená, máme 12 strukturálních elementů, pojďme teda čeknout, kde si máme všechno, protože ta cesta se trvávala asi tak 8 hodin, takže musíme se zamyslet nad tím, jak to vlastně bude vypadat. Mám 11 000 liquid, no tak to není moc dobrý teda. Takže my jsme chtěli postavit resources, chtěli jsme tohle. Tohle máme. A tohle máme 12 tady tohle a máme 500 tohle, to je v pohodě, budeme teda mít vodu. Následně z té vody budeme dělat fazolky a incinerátor. Co potřebujeme na incinerátor? Na incinerátor potřebujeme, ježišmarja, úplně všecko. Potřebuji další BSE, BBH, BTA a BDE, no tak to je úplně konec. Takže potřebujeme další BSE, 4 další BSE, dobře, tak já si je teda koupím. Už jsou dražší, no tak to je strašný. Koupíme teda další, koupíme teda BSE, máme. Potom budeme potřebovat BBH, což je bulkhead, což jsou nějaké konstrukční strukturální elementy, potřebujeme BBH, což stojí 975, ale tak hoši, kolik toho potřebuju? 3 jenom naštěstí, no to je konec. Takže dáme si teda, dáme za tu nejvyšší cenu, díky vy špinavci, koupíme teda 3, nesel, já jsem chtěl koupit, tak tohle máme. A budeme teda potřebovat BTA, ježiš, to jsou zkratky, BTA, což jsou transparentní aperture, mě by znamo, co to je. Metal frame, layer, jo, to jsou nějaké okna nebo atmosféry, to je jedno. Tohle budeme teda, víš, já se posunu, budeme potřebovat teda BTA, budeme potřebovat jenom jednu. Mě by znamo, dámy a pánové, baví vás tohle? Proč se na tohle díváte? Je to pro vás zábavička, protože já miluju tabulky a excelíčky a tak dále. Já doufám, že vás to baví, protože jako já velmi oceňuju tu kreativitu. Máme 3000, tak to nejmoc dobré. A potřebujeme už jenom BDE, což je, to jsou nějaké země, BDE, které stojí 960 a potřebujeme jenom 2. Uvidíme, se nám to vyjde teda. Potřebuji 2, ale jo, mělo by nám to vyjít. Insufficient cash, ne. Počkej, jak insufficient cash, já bych měl mít dost cashe. 1900 a já mám 3000. Tak, prodal jsem granulát, měli jsme ho očividně hodně a teďka mě zajímalo, jestli to nemůžu koupit. Co nechápu v téhle hře. Potřebuju 2 tyhle srandy a koupit. No, vidíš to. Tak, teďka máme teda úplně všechno, co vlastně můžeme chtít, teda doufám, jo. Zapomněli jsme na takovou drobnůstku, která, možná si říkáte, jakou drobnůstku, ale když se podíváme aktuálně na můj workforce, tak oni chcou jídlo a pití, jo. To nemám. Mám 5,6 za den, to bude potřebovat, drinking water. Kolik máme vody? 31. Tak to mi vydrží tak na týden.
reálného času. To by mělo být v pohodě, to by mělo v pohodě. Potřebujeme, to bude v pohodě, to bude v pohodě. A mě by hlavně zajímalo, počkej, ne, to by teda OK. Já myslím, že takhle to je v pohodě. OK, OK. A my teďka teda půjdeme zpátky a půjdeme zpátky na naši lodičku, což je naše domovská planeta UV-796b. Což znamená, kam chceme jít? Tady, přesně tak, surface landing, přesně tak. Nás to nebudeme přehánět s tou energií a bude nám to trvat 10 hodin. Kolik je teďka? Teďka je 11.27 v reálného času. Což znamená, že já to dám takhle, aby to trvalo plus minus nějak, jako bych se... Já nechci používat moc paliva, 5 hodin je zbytečně moc, to nebudu doma, takže klidně to necháme nějak takhle. Start. Chceš odletět? Uleď. A už letí, dámy a pánové, už se dostává na orbitu a je to dobrý. No mě by teďka zajímalo, dámy a pánové, to, co se teďka bude dít, samozřejmě nebudeme čekat, ale mě by zajímalo v rámci té produkce, co já vlastně tady vydělávám. Protože já dělám tady tyhle C-čka, jo? A mě by zajímalo, kolik tyhle C-čka tak plus minus stojí. Kdybychom se šli podívat na tady tenhle obchod, jo? A kdybychom se chtěli podívat na, na ty základní produkty, které my tady produkujeme, což je tady tenhle karbon, mě by zajímalo, to jsem nechtěl udělat, mě by zajímalo, kolik mi za to někdo nabídne. Elementy, C-čko, 225. To není špatné. Je to velmi málo, ale je to dobré. Co znamená, my když teda pro... Tyhle, to tady budu úplně jako 3 eony, než něco vyprodukujeme, protože jako trvá 2 dny. 2 dny... Tohle udělat. No to je jedno, dámy a pánové, takže počkáme, až nám přijedou zpátky lodě. Lodě jsou zpátky! Konečně, trvalo jim to, zadochovali, ale jsou, dámy a pánové, jsou tady. První loď teda pořád je u té Benten tradeovací stanice, ta druhá se vrátila domů a nese nám náklad, takže se podíváme, ale co pak to tady máme, podívejte se na to samé, toho tady máme. Takže, teďka to musíme přetransformovat zpátky do základny, takže se podíváme na náš inventář, který mám mimo jiné tady, nevím, proč jsem to klikal takhle hloupě, a přesuneme si nějaká ta číslíčka přímo sem, uvolníme nějaký ten prostor. Donesli jsme toho vážně hodně, to znamená nějaká ta izolace a tak dále, a hlavně donesli jsme kofein a donesli jsme ty oděvy nějaké speciální, což znamená, že když si teďka podíváme na workforce, tak si 100%. To je to, co jsem potřeboval. Mají kafe a mají v čem pracovat, takže jsou happy. Já si to představuju, jak tam prostě prší na těch planetách, oni tam třesou zimou a teďka jim donesou kafe a jsou úplně happy. Důležité. Tak, v rámci naší produkce můžeme vidět, že aktuálně za 6 hodin, což bude někdy ve 4 ráno, budu mít hotový můj první uhlík. Já tomu nemůžu věřit. A musíme se zamyslet nad tím, co s tím uhlíkem chceme dělat, protože samozřejmě ten uhlík sám o sobě je fajn, ale my tady máme možnost postavit pár dalších budov, které by nám mohly tyhle budovy přetransformovat. Něco celkem jiného. Třeba tady tohle by mohlo dělat z uhlíku a vodíku nějaké péčka. Co je péčko? Polyetylen. Tak jo, tvoje máma, proč ne? Je to trošku složité, nicméně je toho tady opravdu hodně, co by se dalo dělat. Takže my se teďka musíme zamyslet nad tím, jestli chceme opravdu postavit ten další incinerátor, jak jsem ho zamýšlel, protože to je něco, co... Řekněme se na rovinu, nás aktuálně trošku bottleneckuje. Nebo se podíváme na něco jiného, jako třeba, ale vzhledem k tomu, že nemám na nic jiného, tak já myslím, že jsme to celkem ušetřili a hlavně nemáme na ten další týr, takže je to vlastně celkem jedno. Takže si asi vážně postavíme ten incinerátor. Blob, máme ho hotovej. No a teďka se teda podíváme do produkce a máme tady jeden nový slot, teďka už celkem dva. To znamená, dáme si nový order za použití vody. Nechtěli jsme náhodou postavit ten extraktor? Já tohle video natáčím tak dlouho, jo, tohle už asi já nevím. Druhý, třetí den, takže už to mám trošku kuláš. Nechtěli jsme použít ten extraktor? Resources? Rig. Liquid resources. No to je přesně to, co já chci. Tak ho postavíme. Ano. A teďka, když se podíváme na produkci, a taky, že ho tady máme. Vodu, ano. Vodu, za 6 hodin mi to dá 2 vody. No, a to je dobré, protože jako to je ta jediná věc, kterou já potřebuju, kterou bych musel dovážet, což by bylo, já nevím, nebylo by to úplně veselé. Nicméně teďka mě to nebude stát skoro nic, tady tenhle poplatek je úplně nulový a za 6 hodin máme vodu, tož má, já tady nahážu, to je vlastně úplně jedno, jo, jako tohle je 70 coinů a bude nám to trvat 5 hodin. A vypadá to teda dobře, nemáme žádné experty, takže to nepůjde, ale dáme tady Q-note ten order, ať to prostě jede. A dáme si tady nový order, ať se dělají fazolky. Což znamená, že já ho tady dám, to taky můžeme dát třeba 5, ať to prostě jede na celý den. A můžeme teďka pálit! Můžeme pálit nově! To trvá strašně dlouho, to trvá jeden den, takže tady dáme jenom jeden, kdybychom potřeboval něco změnit, změnili jsme input, já nevím.
Takže tady Q'neme taky. No a dámy a pánové, já se můžu odebrat do peřin, protože teďka to přes noc krásně pojede. Zítra budeme mít první karbon a budeme se muset zamyslet nad tím, co s ním uděláme. Protože jak říkám, máme tady spoustu budov, které jako takhle. Já nemám peníze, jo. Já jsem aktuálně celkem šupák. To znamená, že jedna z možností, že to prostě přeneseme tam a prodáme. Ale problém je v tom, že aktuálně to palivo, které bych si chtěl koupit, aby jsem naplnil ty svoje lodě, by možná bylo dražší než to, co tam vlastně chci dovést. Víte, kolik by stál ten STL Fuel? Podíváme se tady, Fuels a STL Fuel, ok, tak ten je úplně extra levný, takže ve finále by to bylo jedno. A i ten FTL, což znamená, že je Faster and Light, to znamená, není to až tak hrozné, jak jsem si myslel, očividně je tady spousta producentů, takže to vůbec nevadí. Nicméně pořád, když se budeme bavit o tom uhlíku, který stojí 200, jestli se nepletu, tak to není zas tak moc. Takže my bychom mohli postavit nějakou budovu, která by mohla přepracovat ten uhlík na něco zajímavějšího. A jak říkám, máme tady několik možností, třeba tady tohle, abychom pomocí uhlíku a oves overalls udělali nějaké safety uniformy. Takže když si koupíme overály, možná dokonce máme nějaké u sebe, za pomocí uhlíku bychom je předělali na 20 těchhle. A kdyby jsme se podívali, to znamená, tady tohle jsou utility, takže se podíváme na utility. A tady letele Sun stojí 225, no tak to je stejně jak ten uhlík, takže to asi nemá moc cenu řešit. Takže najít to, co budeme muset produkovat, je podle mě klíčové. Jestli buď to budeme chtít prodávat ten uhlík sám o sobě, anebo ho vážně chceme spojit s tím vodíkem a dělat tady polyetylen. Přičemž polyetylen by stál, ještě v rychlosti čekneme, pojďme se na plastik, polyetylen by stál méně. Tož co to je za skem? Jo, já jich udělám 200. Počkej, cože? To je dobré, ale. To je dobré. Kolik stojí vodík? To není dobré. No, budu muset najít nějakou skulinku na trhu, abych se mohl vydělat, protože samozřejmě budeme moct produkovat jenom ten uhlík a prodávat to, ale nebude to ono. Takže teďka, dámy a pánové, necháme to chviličku běžet, podíváme se, co tady máme a zkusíme z toho nějak něco vytěžit, protože teďka aktuálně toho netěžíme moc, ale potenciál tady definitivně je. No a dámy a pánové, už to začíná vypadat celkem dobře. Takže, abyste porozuměli, co se děje, jde to. Jde to velmi dobře. Pokud se podíváme na produkci, tak tady aktuálně vidíme, že máme zadáno spoustu fazolí, ale absolutní hromadu fazolí, to se bude dělat ještě 2 dny. Zároveň děláme hromadu vody, první várka vody došla dobře, získali jsme 10 vody. Absolutní nádhera. Teoreticky bychom neměli mít žádný problém se zásobováním našich farem a jakmile nebude mít problém se zásobováním našich farem, tak bude incinerátor v podstatě funkční, což je úplně skvělý. Protože, dámy a pánové, my už máme nějakých 12 karbonů, podívejte se na to. Co znamená, v tenhle moment tohle už vyděláváme. Aby jsme teoreticky soběstační. Já nechci říct, že jsme jako úplně 100% soběstační, ale jsme dost soběstační, že na nějakou dobu to bude ještě OK, ale ne zas na dlouho, že jo. Drinking water máme 8 unit za den, já už jich tady mám jenom 18, to znamená, že už jenom 2 dny a no, nebude to dobré, bude stávka. Tím pádem budeme muset jít na výlet a budeme se muset proletět. A to je přesně, co uděláme, dámy a pánové. My vezmeme si naše uhlíky a půjdeme prodat. Jenomže to nebude úplně tak jednoduché, protože já si myslím, že bychom mohli vydělávat více. A tady přichází kouzlo téhle hry, kdy my si vezmeme tady tyhle uhlíky a vidíme, že se dělají z různých věcí. To je všechno. Počkej, to je nějaký rozdílný. Hej, tady jsou rozdílné procesy. To možná se na to podívám. Ale co je důležité, je, že my to můžeme použít pro něco jiného. Co znamená, můžeme to použít třeba v CLR, což je Clean Room. Abychom to spojili s křemíkem a udělali NFI. A NFI jsou nanofibry. Samozřejmě nanofibry budou určitě extrémně drahé, jo? Když se tak podíváme na Benton Station do konstrukčních materiálů. A podíváme se na NFI. OK. Aha, dělám jich 12 za jeden tady tohle. OK, pojde. V tom případě to wow, to je celkem dost, ale. To je ale extrémně hodně. Jsme jich 110 uhlíků. A já jsem se tak přemýšlel, jak dále expandovat náš biznis. Samozřejmě naše společnost, dámy a pánové, celkem se nám daří, ale z dlouhodobého hlediska to není úplně ono, z toho důvodu, že my budeme samozřejmě chtít nějakým způsobem začít vydělávat více peněz. A já jsem si proto udělal tady takovou malinkatou tabulku. A tahle malinkatá tabulka je i v podstatě velmi jednoduchá, která nám říká, že můžeme vzít nečisté zlato, které za 3 budeme kupovat za 140 za kus, nebo má cenu, potom jeden uhlík za 270, plus minus, a následně my to přetavíme ve smeltru, což nás nebude stát nic, jenom tyhle dva produkty, a získáme zlato, 2, a každý z nich bude stát 800. Co znamená, že náklady na výrobu budou 690, zisk bude celkem 1600, a z jednoho tohohle procesu
máme 910 navíc, by se dalo říct, protože ano, my bychom mohli prodat tyhle věci, ale zásadně zvyšujeme naši hodnotu naší společnosti tím, že tohle udělá. Což znamená, že my budeme muset nakoupit, my budeme muset zjistit, kde se tohle dělá a podívejte se, tohle všecko se dělá ve smelter. A když se podíváte na smelter, tak tady máme spoustu věcí, co znamená, máme třeba zlato, je tady nějaké železo, to očko znamená, že jsou nečisté. A tím pádem, když my si postavíme do naší továrničky resources a podíváme se tady na extraktor, tak bychom teoreticky měli být schopni, ale já nevím, jestli my budeme schopni extrahovat ten my tady máme limestone, jakožto minerál, ale teďka otázka, budeme schopni to zlato přepracovávat? Jestli ne, tak ho budeme dokupovat, stejně to bude OK. Co znamená, že tohle jsou naše aktuální plány, budeme potřebovat hodně BSE, budeme potřebovat hodně vody, tím pádem my teďka uděláme jednu věc a to je podíváme se na tu loď, která je aktuálně na naší orbitě, nebo respektive tam měla být, ano, přistána, co znamená, není na orbitě, podíváme se na inventář a ona to bude prodat, všechno. Co znamená, tohle má cenu, teda máme toho celkem 12. A my, když to teda budeme prodávat na Benton Station, tak když se mrkneme teda na uhlík, který je element, tak se podíváme tady a na Cčko, tak jsme si vydělali 270 x 12, vydělali jsme si nějakých, já nevím, což je 3240, což je krásný výdělek, dámy a pánové, za to si nakoupíme další vodu, za to si nakoupíme další stavební materiály a rozšíříme náš biznis, což znamená, zadáme teďka příkaz, aby se naše loď, která je teda naplněná, vydala do Benton Station, co má Ben. Benton Station, ano, půjdeme surface landing, přesně tak, trošku poštelujeme tady nějakým způsobem, ono mi je vlastně jedno, jak dlouho to bude trvat, mě je vlastně úplně jedno, jak dlouho to bude trvat, já půjdu zase spát za nějakou dobu, takže klidně to může trvat těch 9 hodin, 12, klidně 12, ušetříme hodně paliva a půjdeme to prodat, start, jsi si jistý? Jsi piš, já jsem si jistý. Tak, a dámy a pánové, naše loď je aktuálně na cestě, aby vydělala to. Takže tady tohle je odpověď na naši otázku, jak budeme získávat peníze, jestli se nám bude dařit. A ano, tahle hra, dámy a pánové, je extrémně pomalá. Definitivně. Trvá všecko hodně dlouho, ale když to nehrajete jako hru a hrajete to jako takový podivný travián, kde víceméně jednou za den zadáš příkazy a trošku se staráš, tak je to moc hezký doplněk nějakého toho hráče, abyste měli co dělat. A já si myslím, že v endgameu ta hra toho hodně nabídne. Pokud se vám tahle hra líbí, tak na ní mrkněte, jak říkám, tohle je ano, tohle je sponzorované video, ale já jsem tuhle hru chtěl natočit už sakra práce dlouho a jsem rád, že vývojáři se konečně ozvali a mohli jsme vytvořit tohle video, které mě trvalo asi, já nevím, 4-5 dní natočit. Dámy a pánové, díky moc krát za pozornost, doufám, že se vám dnešní video líbilo, mějte se naprosto krásně a hodně štěstí ve vašem podnikání.